Nový rok přinesl do centra denních služeb Motýl čerstvý vítr a klienti se s nadšením a energií jim vlastní pustili do spousty zajímavých činností, především do vyrábění dárků pro blízké i kamarády, kterým chtěli udělat radost. Spolu se sociálními pracovnicemi se věnovali hned několika větším aktivitám. První z nich byla výroba ručního papíru na 8. březen, kdy slaví svůj svátek všechny ženy, maminky, babičky i kamarádky. Klienti svůj arch ručně vyráběného papíru ozdobili podle vlastních představ a s věnováním darovali svým maminkám nebo ženám, kterých si ve svém životě nejvíce váží. Druhou z aktivit byla výroba koček. Skleněná láhev, lepidlo, papírové ubrousky, koule z polystyrenu a pak už stačila jen trocha fantazie a několik drobností a na stole stála kočka jako živá. Kočku si pak klienti namalovali barvami podle vlastní fantazie a tak se vedle hnědé kočky vyjímaly strkatá, žlutá, fialová nebo dokonce stříbrná. I vy můžete mít doma právě takovou. Ani během dalších měsíců v Motýlu nelenili a věnovali se dále pestré škále činností, které je nejen baví, ale i naplňují a rozvíjejí. Ať už se jednalo o tvoření z různých materiálů nebo o atraktivní vaření a pečení, kdy si jednotliví klienti mohli přinést domů vlastní recept a připravit pokrm přesně podle svých chutí. Při této činnosti byl vyzdvižen především princip individuality. Každý klient pekl sám, vyzkoušel si jednotlivé postupy od rozklepávání vajíček, odměřování surovin, míchání vařečkou nebo práci se šlehačem, následně přelévání těsta na plech a konečně pak slavnostní podávání na stůl. Kuchyně tak vonila například jablečným nebo tvarohovým koláčem, nadýchanou bábovkou nebo vynikajícími banánovými lívanci. S příchodem velikonočního času se klienti věnovali výrobě velikonoční výzdoby a dalším tradicím a činnostem spojeným se svátky jara. Barvení vajec, tvoření velikonočních věnců, vyrábění čepičky na vajíčka z vlny nebo netradičních kohoutků a ani v letošním roce nechyběla působivá krajková vejce a samozřejmě i velikonoční výzdoba oken v centru. V Motýlu nezapomněli ani na povídání o velikonočních svátcích a zvicích, o škaredé středě, zeleném čtvrtku, velkém pátku a třeba i o tom, že dívka namaluje červené vajíčko, které si schová pro svého milého. V kuchyni centra pak vznikaly pravé poklady. Velikonoční beránek, jídáši a mazanec, jak říká koordinátorka Centra denních služeb Motýl paní Martina Hejduková, všichni si přípravu na Velikonoce opravdu užívali. Jarní čas je pozval do přírody, kdy své kroky směřovaly k velikonočním kočičkám, vrbovým proutkům či bříze, aby se i jim zazelenaly ve vázách první lístky, které by brzy mohly ozdobit našperkovanými kraslicemi. S přicházejícím jarem došlo i na setí prvních semínek, řeřichy, pažitky, bazálky, rajčat nebo dýně, na níž budou pozorovat, jak se příroda probouzí, užívat si první sluneční paprsky. Klienti nevynechali ani společné cvičení pro lepší kondici, ať individuální nebo skupinové, dobrá fyzička se jim bude hodit nejen na procházkách Hlinskem či přírodou v jeho okolí. V dalším týdnu je čeká další z velikonočních zvyků. Pletení pomlásky, jejíž pružnost ocení všichni muži i chlapci bez výjimky. Klienti Motýla si těšení na Velikonoce i jarní náladu dokáží z celého srdce užít a přeji i vám všem krásné Velikonoce, prožité ve zdraví a v příjemné společnosti vašich blízkých.